Mňauky, mňauky, dňámy, mám tady kafíčko, trošku horký, nicméně dneska chci vám vlastně představit aplikaci Tasker. Možná se ptáte, co je aplikace Tasker? V jednoduchosti, než vám to ale řeknu, chci se vás zeptat, už jste si někdy doma uklízeli, já si dělám legraci, mně je jasný, že si každý někdy doma uklízel, ale spíš mě zajímá, jestli třeba u toho náročného úklidu, u toho vysávání, nebo u toho vytírání mopem, znáte to asi, že jo? Tak jestli jste si třeba někdy říkali, že to nechcete dělat, že vás to nebaví, proč musíte uklízet a podobně. Možná to spoustu vás říkalo, a pak jste si třeba řekli, že by to někdo mohl udělat za mě. Ale kdo? Tak jste si třeba zkusili na jeho uklízečku nebo nějaký úklidový firmy, ale pak třeba ty ceny byly trošku vysoký a řekli jste si, že to radši uděláte sami. Jo, to naprosto chápu, mám stejné zkušenosti, taky jsem si to radši rád dělal sám. Ale aplikace Tasker tohle to pro mě úplně změnila. A víte proč? Protože aplikace Tasker je něco jako Uber. Akorát na úklid. To znamená, že vy přijdete do svého krásného bytečku, koukáte se, říkáte si, už bych tady potřeboval asi trošku uklidit. Vezmete ten mobil, otevřete aplikaci Tasker, vyberete úklid, no a za 30 minut máte úklidečku doma. A dámy, víte, co je na to nejlepší? Že už nemusíte volat úklidové firmám, nemusíte psát e-maily, nebo psát do skupin na Facebooku, klidečkám. To už se nedělá, dámy, to už za opicema. Teďka už se prostě na té aplikace zadá a za 30 minut máte uklidečku doma. Cenu víte dopředu. Je to levný. I jak dlouho tam bude uklidečka, víte dopředu. Takže všechno víte. No a hlavně, až budete mít uklidze doma a vy budete celá čiperná, protože jste neuklízela a partner přijde domů, tak mi poděkujete, dámy. Tak. Objednejte na App Store, si to stáhnete, nebo na Google Play, Tasker.cr a dejte nám vidět, co si o tom myslíte. Mějte se!